Mira Smolík, hráč týmu Red Wheels. Miro, tak máte za první zápas za sebou, tak jak bych to zhodnotil? No tak byl to těžký zápas, měli jsme dneska jednoznačně slabší sestavu v Fulukuku. Dobrých nám chybělo, ale myslím si, že jsme to odehráli tak nějak zjistí. No. Snažili jsme se i v powerplay to trošku srovnat, ale nepodařilo se to. Byla tam nějaký teda problém, jak říkáš, kluci, ta první lajna si tady nebyla, jak se zvyklí. Důvod, proč nepřišli, víte? Já nevím, je tam nějaký zranění a já jsem taky dlouho nehrál, taky jsem byl zraněný, takže po pauze jsem přišel a byli jsme slabší sestavu prostě dneska. Zkusíme to v příštím zápase, je to začátek, tak uvidíme. Takže rada nebo takhle, už jste se nějak bavili, co do příštího zápasu změnit? Tak musíme postavit to nejsilnější a musíme to zkusit srovnat, aby jsme to udělali zajímavější tu sérii. Základní část byla pro nás jednoznačná, takže budeme bojovat. Tady teďka zmínil tu základní část, bylo třeba uškodilo vám i to, že jste třeba ten týden stáli, že jste nehráli jako týmově? Tak nebo... těžko říct, no tak když nehraješ, tak samozřejmě potom ten první zápas po pauze je složitější, ale to si nemyslím, že by to mělo nějaký velký vliv. Měli jsme slabší sestavu. Jasně. Že Miro, ještě máte, že teda máte jeden, dá se říct, volna, je nějaký plán třeba týmově, že se někde sejdete, uděláte nějakou ještě předzápasovou? Uvidíme, teď jsme dohráli, ještě si o tom popovídáme, no, budeme se snažit, no. Dobrá, Miro, chceš ještě k tomu něco říct? Děkuju. Já ti děkuju za rozhovor, ať se daří v další zápase. Vrátil dnešní nejlepší hráč týmu Rakes. Tome, první kolo, semifinále, tak jak bys nám zhodnotil zápas? Mně se hrálo super, byli jsme nabuzení, Šťoupek tu už od vlastně toho minulého kola, tak nás jako trochu vyladil, takže jako za mě A+, ten výsledek samozřejmě tomu hraje do karet, sice hele, góly do prázdné, ale i tak se to počítá, takže jako myslím si, že všichni šlapali a nechali na tom vědět to, co měli a tím pádem to dopadlo dobře. Takže příprava probíhala už od ranních hodin, nebo? Tak připravu většinou od včerejška, už máme jako taky ty osobní plány, jo, tréninkový, to znamená ty restaurační zařízení, jako jsou, to se nabízí, no a dneska už od těch nějakých 5 hodin už jsme to směřovali celý výkon. Takže byl vyhlášen nejlepším hráčem z důvodu 3 gólů, takže co tě čeká? No tak my jako každý zápas chodíme potom buď k míči nebo tady do jiného restauračního zařízení, takže já si myslím, že tam jako to ještě rozeberem, kluci mě vytknou chyby a za chyby se platí, takže počítám s tím, že to bude jako o něco náročnější finančně dneska. Tak další zápas vás čeká z největší pravděpodobnosti v pondělí, takže jaká bude příprava? No tak dneska se zlijem klasicky, zítra se vyspíme, v pondělí lehce do práce a odpoledne zase hokej a pak míč, takže ten hokejistů v život je takovej pestrej. Tome, já z mého pohledu asi všech, chceš ještě někoho pozdravit, chceš něco vyřídit klukům? Chtěl bych dneska, nedělám toho, ale vyzdvihnu 2 hráče, za prvé David, který má 30 dneska, takže gratuluju. No a Míra Lukáš, který měl narozeně nedávno, takže borci, ať vás to s náma baví a zdravíčko. Děkuji. A zvu další diváky. Děkuji za rozhovor, ať se daří. Jirka Otoupalík, Tomáš Duma, trenéři dnešního utkání týmu Rakic a Red Wheels. Tak jak byste zhodnotili dnešní utkání? Začneme u Tomáše. Tak viděli jsme, že já zaskakuju za Sikyho, takže to je téměř nemožný ho nahradit, ale pokusil jsem se na to utkání nachystat. Viděli jsme, že to bude extra silný soupeř a Red Wheels prostě bohužel neměli k dispozici zdaleka to nejlepší. Souboj prvních line připomínal trošku tu sbornou v 70. letech, která hraje, já nevím, proti jakým týmu bych to přijel, nějaký východní Německo nějaký, takže tam se skoro nedostají ze třetiny, ale klobouk dolů před těma klukama, že si uhráli zápas 0-0. Ta síla Raket je obrovská ve všech těch formacích a čekal jsem to daleko horší, ten zápas, soupeř vlastně šel do vedení 1-0. Rozhodující si myslím moment přišel, že vlastně Tomáš Holubec dokázal do šatny před koncem třetiny, tam se k němu odrazilo ten puk, vyšel vlastně do breaku, ještě se to vlastně nějak utálelo, tím on to nabral a krásně to pověsil. Tam to byla škoda, v stavu, kdyby se to drželo delší dobu 1-0, tak třeba by tam byla nějaká nervozita. Bylo to těžké, málo jsme se dostávali do nějaké šancí nebo vůbec do třetiny.
takže bychom de facto neměli žádnou větší šanci za celý zápas. Ta přišla až před koncem, když vlastně Aindy strefil tyčku, pak jsme museli dva banka a vlastně dva góly jsme dostali do odkryté klece, jeden jsme dali musím klukům poděkovat, fakt tam nechali maximum a na to, jak si myslím, že byl rozdílný ty síly těch týmů, tak fakt bojovali a i když věděli, že to de facto minimální šance na výhru, tak prostě zatím šli a je to škoda. Já říkám, tam nevím, co by se muselo stát, aby dneska ten zápas vyhráli, dát fakt ten gól a třeba ten soupeř by trošku spanikařil, ale takhle ten výsledek byl ještě milosrdný, ale je to playoff a třeba příští zápas, muselo stát, aby zrušili Sochorovi letadlo a naskočil by, ale chyběl jim tam střelec, makali, ale nebyl tam nikdo, kdo prostě je schopný ten puk vzít a nějak zakončit, takže jednoznačně zápas pro soupeře a na druhou stranu moc dobrý utkání z pohledu Red Wheels a těch kluků, co nastoupili a nemají se určitě za co stydět. Jirko? Tak my jsme před zápasem chtěli na soupeře hlavně nějak vletět, protože chtěli jsme využít toho, že už máme dva zápasy za sebou, jsme rozehraní, nestáli jsme dva týdny, tak jsem klukům všetně říkal, ať zkusil hnedka pro něho střídání, prostě hnedka hrát dopředu, napadat, což vlastně hnedka první střídání byl minutový zámek ve třetině, nepadl z toho žádný gól. Za mě, jak říkal Tomáš, strašně důležitý gól na ty 2-0 před tím koncem první třetiny, potom ten zápas byl takovej, já nevím, jak bych ho nazval, že my jsme sice hráli v útočném pásmu, ale pořád jsem si říkal, že tam strašně hrozí nějaký break, nějaký odražený puk a bude soupeře plný let, protože ve druhé třetině si myslím, že začali hrát o trošku o stupeň víc, bruslit líp než tu první třetinu, že jim to trošku trvalo se rozjezdit a už byli celkem nepříjemní a měli tam už pár takových nějakých střídání, kdy nás celkem dost potrápili a já jsem kluky celý zápas právě nabádal, ať vůbec nepolevují, protože tam prostě hrozí nějaký už udalený gól, dokonce tam byla zastavu 2-0, ještě tam byla zastavu tyčka, břevno, což si myslím, že kdyby bylo na 2-1, tak ještě tam bylo pořád dost času s tím něco udělat. A soupeř odvolal celkem, no, ne překvapivě, 5,5 minuty před koncem a musel to zkusit. Tam no, Navrc toho využil 3-0, my jsme tam trošku polevili a zase 3-1, ale tam už tak nějak jsme to udrželi do toho konce. To nemělo platit, jo, ten poslední byl vlastně po icingu, ale zase to bylo do hat-tricku Navrcovi, to zase bude jako teď už přínos. Teď už to probíhá. Přínos pro kabínu. U míče už to probíhá. Takže jsme mu to uznali. Já jenom, aby všichni viděli, je 23:30 a u míče už to dávno probíhá. Tam už to je varu. Takže to za mě zhodnocení zápasu. Já se přiznám, že nic jiného mě nenapadá, takže já vám poděkuju a dobrou noc. Zdravíme, bych chtěl jednu podotknout, že dnes opět obrovská síla raket, protože nehráli Uravé hora. Zdravíme, ne? Na